Dneska máme 11.11., těsně po 11. hodině, to znamená, že konečně můžeme oficiálně ochutnat první vína roku 2020, to znamená svatomartinský vína. Tím bych vám zároveň chtěl poděkovat za to, že jste nám věřili, že jste si je letos od nás koupili. Teď už byste je měli všichni mít, doufám, buď otevřený nebo u sebe v lednici. Co se týká toho roku 2020, tak ono relativně dost pršelo a zároveň svítilo sluníčko. To znamená, že ty vína mají všechno, co by mít měli. Jsou dostatečně vyzrálí, to znamená, mají dostatek přírodního cukru a zároveň mají dostatek kyselin. To zase je díky tomu dešti. Ve výsledku pak ty vína jsou krásně svěží, hezky vybalancovaný a příjemně pitelný a přesně takový by svatomartinský měli být. Já to bohužel nemůžu momentálně stvrdit, protože žijem v době, kdy někteří z nás ztrácí čuch a chuť a já patřím mezi ně, tak já snad budu mít možnost si tohleto ověřit trošičku pozdějiš. Do té doby vám přeju pevný zdraví, ochutnávejte a když mi dáte vědět, jestli vám chutnají nebo nechutnají, tak budu moc rád.